Ty kůželína! Toč to dala! Oj. Na záda si lehni. Ne, tady cuký bylo. Ale lehni si na záda. Tady cuký bylo. Ty nalekovaný nechty. Tady cuký bylo. Už jde. Tady. To je ono. Když už máš 60 kg. To je ono, čo byla to, čo. Pauza. Chápu, neslyšet. To byl on, ne? Tohle je normální. Kluci by se chlastat. Já to nahrávám, s tou udělám fotky. Já fakt nepověsím ho do skříně. To jsme mohli, jo. Že? Ty vole. Ale nechal to tam vyspat. Ty čo?